Ahoj, jmenuji se Mike a já vás vítám u dalšího komentovaného replaye. Tentokrát to bude můj replay, který jsem zahrál včera večer, ještě po streamu, kdy jsme hráli Střevo s Bobanem, tak kluci hráli odpočty a říkali jsme, hele, dáme chvilku, a říkám, hele, tak já si ještě s váma chvilku dám. Dal jsem tam, já nevím, asi 5-6 bitev ještě a musím říct, že najednou byla série úplně neuvěřitelných bitev. Včetně týhletý bitvy. Ta bitva nebude úplně, že bych tady dával 10 000 damage, ale chtěl bych týhletý bitvě ukázat, vlastně k čemu to ta VPčko je a v čem je neskutečně silný a v čem ho mám rád a vždycky ukázat ten jeho support, jo? Protože TVPčko je o supportu. Vy potřebujete, aby vaši kámoši nebo vaši spoluhráči někoho na sebe nabajtili, vyvíjeli a ukázali mu nazdar, kámo, byl jsem tady. No a to se dneska prostě bude stávat a myslím si, že na to, že bylo, já nevím, kolem půlnoci, já nevím, kolik jsme to hráli, tak po dlouhý době prostě jsem z toho měl radost a říkám si, hele, já vám to ukážu a buď to mě zejtíte, a nebo ne. Každopádně já jsem si té bitvy hrozně rád, líbila se mi a dokonce jsem u toho i normálně uvažoval a komunikace s Bobanem byla naprosto luxusní. Jak ano, vedle mě stojí s Estebákem. Boban! Tak jdem na to. Hele, mapa, Overlord. No, není to žádný, jakože, tady jsem se úplně jako říkám, cože, EVčko? Co to má za skin? A to já prej mám zprasený EVčko, jo. Ty to asi ne. No. No, prostě klasika, já vždycky jezdím skoro s čímkoliv, jezdím tady na ten kousíček, tady do těch chroští a zkouším prostě někoho spotit. Takže, hele, vidíme tady OP stroj 268-4, baťáčka, lightweighta, já samozřejmě svítím. A tak nějak si rozvrháváme nebo koukám, kde kdo je, sleduju minimapu, že jo, kam jedou naši kámoši. No a zkouším tady k šutru, že bych tady mohl píknout a třeba někoho spotnout. A Bobán říká, hele, tam baťák, a říkám, aha, jo, teď se podívejte na Matrix, to bylo vypočítaný. Frér samozřejmě po mně hned smahnul, Bobán mi dal information, je tam baťák, takže jsem se na to soustředil. Tak teď zjistíme, říká Bobán, hele, ty vole, do prdele, oni jsou zleva, já vám to seru, já jdu dozadu a říkám, OK, hele, co vám, v tuhle tu chvíli prostě nemá smysl se přestřelovat. Říkám, hele, já je zkusím obět a uvidíme. Vy chcete s tímhle tím strojem, protože máte malou penetraci na základní munici. Na tom APC máte, myslím, že 248, můžem se samozřejmě mrknout, že jo, teda když najdu myš. 248, takže to úplně jako nechcete. No a já tady tře a teď si říkám, hele, a tohle to je ta věc, kterou prostě chcete. Tohle na tom TVPčku miluju. A samozřejmě, ať by tady stál kdokoliv jiný, a já bych byl v tomto, jak si řeknu, jo, jak jsi vycákal, asi říkám to samý. Každopádně to je ta věc, kterou vy chcete. Vy chcete s tím strojem přepadnout, protože vy jste fakt jako neskutečně silný na to vycákat prostě 1200 damage během hrozný chvilky. No já tady čekám, že jo, samozřejmě. Čekuju, jestli náhodou někdo nepojede na mýho kámoše Bobana. No a teď vidíme, a teď říkám, hele, tam je ta 268 a ten je bučkem. Zkouším si Leoše a teď říkám, hele, tenhle ten jede. A hned vidíš, tohle já potřebuji prostě využít, No a teď říkám, hele, pojď. Prostě 28 AP, chápeš to? Teď jsem si říkal, hele, fakt sorry, prostě to. A teď pane otočila snapíka. Nevadí. Ale každopádně dali jsme ho na ránu, což je důležitý, on už se teďka bude bát, že jo. To je další věc, i když jste mu nechali pár hápek, on už si nemůže přece dovolit tam píkovat, jezdit a tak dále. Takže hele, máme 18 damage a nevypadá to vůbec dobře, jo. Vůbec dobře to nevypadá. Tady si říkám, hele, asi se nechci úplně píkovat prostě s Leopardem, seru na to. On by mi ho dal za 4 bába, já jenom to a teď říkám, hele, teď bych mohl chytnout prostě baťáka, pojď! Teď jsem se snažil samozřejmě track, to mi prostě nevyšlo a teď říkám, hele, ty vole, tady sem jede ten OP stráč, jako říkám, hele, tady jedu do prde. Nekával jsem se ještě ty dvě rány, co kdyby náhodou, když abych ještě třeba dal, nebo třeba abych aspoň tracknul ještě to TDčko a říkám, hele, já odsaď musím do prdele, já valím a dávám přebíjet. Je to 6-3 vedem. Ale furt to je takový, rozumíš, my se jako vedem, ale cítíš to vnitřně, že to není úplně ono, jakože tyhle ještě se to může jako mega posrat. Tak si říkám, hele, půjdu na stranu naší, tak si říkám, hele, tamhle to tadečko to úplně jako nechci, teď Boban se samozřejmě snažil se, a teď tady jsem si všimnul Conquerora a Baťáka, který, teď to je další věc, kterou to Baťák vyjel na to a teď se podívejte. Snažil jsem se ho samozřejmě tracknout, abych ho dal na ten track a pak ho těma dvouma ještě jako dosázel, to se prostě nepovedlo.
vždycky se snažil prostě trackovat, ale myslím si, že jsem zachránil prdel tý SMIčce, teda aspoň na chvilku. Tak tady samozřejmě zase jako nějaká, ty říkám, ale on tam znova vyjíždí. Ale on už ho dal teda Conqueror a říkám, no tak co teď, ty vole, teď já jsem teda jako v hajzlu. Říkám, dobrý, baťáka se z toho, a teď říkám, hele, ten Conqueror má málo hápek. Teď sleduju to, co je za ním, teď vím, že jsem sledoval mapu a říkám, hele, tam je někde to VTčko. To by ale mohlo mít docela práci, jenomže on mi tady vyjíždí prostě frajer, naštěstí mi dává tracking a já ho budu moc vypínat. Samozřejmě šetřím opravy, není důležitý se opravovat. 9-8. A teď vidím, že to PZ, prostě ta desítka, že jde na toho konkváže. Říkám, hele, tak pro jistotu ho pojedu sichrovat, kdyby náhodou se něco podělalo, tak abych to... A teď se podívejte. Já jsem mu nechtěl vyžrat, ale jel jsem mu na pomoc, co kdyby náhodou, jo? Tohle to nebylo. A teď vidí, ten Boban. Ty vole, prdele, tam mi umřel frajer, ty vole, to si dělá srandu, já jsem tady proti 113, no ty vole, co mám dělat, já jsem na ránu, Bobane, vydrž, přebijím a jedu ti helpnout. A Boban, tak dělej, vole, myslíš, že neuvidím, ty vole, to nevím. Hele, on jede na mě, ty vole, no, ty vole, znáte Bobana, ne, ty jeho to. Říkám, hele, myslíš, že teď skopím, vidíš, hele, když mi tam vyjede, tak je můj. No tak pojď, ale už usází, říkám, no nemůžu, ne, vydrž, naštěstí, ale se mi povedlo, zachránil jsem svého best friend, Bobane. A normálně mi řek, normálně v tuhle tu chvíli, si pamatuju, když mi do sluchátek přišlo, jsem skvělej. Díky. O, neřekl, že jsem skvělej, ale měl to jako trošku jako na patře, jakože dobrý, Majku, dík. Tak, vypadá to jako easy win, no a teď co, že jo, teď si říkám, hele, skoro 4000 damage, 3 kilíčky, ty jo, mohl bych z toho ještě něco vyto. A teď já mám hroznou to, že jsem chtěl si vyto. No a teď tady vyšel to ručko. Já mám samozřejmě hýta. A teď jsem obětoval toho hýta, protože myslel jsem si, že on mi ujede a mám hýťáky, tak jsem si říkal, hele, tím hýtem ho prostě tracknout musím za každou cenu. A naštěstí se mi jako povedlo ho detracknout a i z damage, což jako OK. Na teď se podívejte, on přesně věděl, že já jedu na něj. On přesně věděl, že já na něj jedu. Tohle to byl skvělý, od něj jako skvělý fokus, já jsem udělal samozřejmě manévr, levá, pravá a dožíračka, yes! Pátý kilíček, 7800 damage skoro, velice dobrý, a teď si říkám, hele, mám si přebít nebo ne? Říkám, jsou tam poslední dva, hele, hodil by se mi aspoň jeden, chtěl bych být šestičku, šestička by se hodila, nebudu to přebíjet. Boban, hele, to jsem možná mohl přebít, a já říkám, ne, hele, přebíjet to nebudu. Tak pojď. On byl snad na ránu, myslím ten objekt, pokud si pamatuju. No Leopard to, jo, hele, tak toho jsem si tady chytnul. Krásně, naschánou. Říkám, tak kde je ten Leoš? A nespod se. A říkám, tak může být na jedný míst. Říkám, hele, mám dvě rány, kolik má. Vím, že na dvě rány ho nedám. Tak si aspoň to. Tady jsem zpětně udělal chybu, že jsem ho mohl zkusit ramnout. Tady si myslím, že jsem ho mohl zkusit ramnout. A třeba bych mu zajebal, abych si třeba zajebal samozřejmě taky, že jo. Ale myslím, že bych mu třeba za ty 3 kila, za ty 3 čenta dal. Každopádně skončilo to 5500 damage a 6 kilů. A nevím proč, já jsem z téhle hry měl fakt jako dobrý pocit. A pokud si myslíš, že to je sračka, chápu, v pohodě. Jenom prostě chci říct, že si myslím, že to myšlení a ta hra s tím TVPčkem na téhle mapě, mimochodem ta mapa se mi jako fakt jako taky nelíbí, ale furt je to teda lepší, než si kvírovali, ne, tam jako úplně umírám. A takže mně se prostě líbilo, myslím, že u téhle hry se fakt jako uvažovalo, nebyl jsem úplný trotl a relativně si myslím, že jsem to slušně zahrál. Já vám jsem hodně minul screenshoty, protože jsem si to jenom print screenoval, takže nebudu komentovat ty, jenom vám to sem takhle hodím s nějakou cool hudbou a tak no. No a těšte se, zítra by mohl být nějaký váš komentovaný replay. Takže tohle to bylo jen taková jako ukázečka, že po dlouhé době si myslím, že jsem z toho měl taky jako dobrý pocit, že jsem jako trošku možná potahal. Jako, měl jsem z toho prostě dobrý pocit, tak jsem vám to prostě potřeba ukázat. Tím bych se loučil s mýma pocitama. OK, koukněte na výsledky a mějte se fanfárově. Jo, jinak na Facebooku běží ta soutěž, takže mrkej na to. Čus.